Čau všichni, tak se vidíme po opravdu dlouhé době. Hele, počkejte, já jsem trénoval, jdeme na to, jo. Zdravím vás všechny, k telefonu, monitorům, televizím a tabletům. Teď byl asi dobrý rapper. No nic, co dneska uvidíte? Dneska se dozvíte, jak jsem se vůbec k Separovi dostal až domů. A proč jsem vybral kouzla, který jsem do toho dílu vybral. A samozřejmě, tak jak už jste zvyklí, tak to proložím nějakýma pěknýma kouzlema. Jdeme na to! Hned na začátek tohohle videa vám prozradím něco, co jste o natáčení Revolution of Magic se Separem 100% nevěděli. Vlastně nemáte ani odkud to vědět, protože původně jsem totiž neměl jet natáčet se Separem, ale úplně původně jsem měl natáčet s Egem z Kontrafaktu. Bohužel jsme ale museli natáčení trošku posunout a to Ego neměl čas. Takže během týdne jsme museli najít, nechci říkat náhradu, ale v tu dobu to tak bylo braný. A já jsem byl na vystoupení v Bratislavě pro jednu televizi slovenskou a byl tam ředitel té televize, tak jsme se na tohle téma bavili a on mi říká, hele, když točíš s těma raperama, tak zkus Separa. A já, jo, vidíš, tyjo, Separa, to by bylo super. No a když jsem jel domů po cestě, tak říkám, sakra, kdo to je? Ty jo, jestli teď na to kouká, tak mě už krtí. Ale je fakt, že už je to docela dlouho, co jsme to natáčeli. A u nás v Čechách Separ v té době ještě nebyl úplně tak známý. Já jsem ho postřelil asi ve dvou písničkách, ve dvou trackách. A tak jsem přijel domů a začal jsem se pídit ohledně jeho tvorby a toho, jak to funguje. Pak na mě vyskočilo DMS. To už bylo víc, to už jsem samozřejmě znal. A říkám, sakra, to by mohlo být docela fajn natáčení. Pak jsem zjistil, že je vlastně ženatý se zpěvačkou Tinou. A s Tinou my se známe už docela dlouho. Tak říkám, to je podle mě skvělý signál, že to natáčení bude super. A druhá věc je ta, že jsem kouknul nějaký klipy a říkám, sakra, tyjo, dvoumetrovej týpek, holohlavej, pokerovaný, co já tam se svojí obrovskou postavou proti němu budu dělat. O to víc mě překvapilo, když jsme se teda se Separem domluvili, tak vlastně přijíždíme do té Bratislavy a do té vilový čtvrti, kde v tu dobu ještě bydleli. A říkám, ty bláho, aby jsme ten barák našli, on mi ho nějak popisoval. No a teď vidím na konci té ulice prostě týpka, jak tam skáče a mává rukama. Říkám, hele, to asi bude on. Takže tam mi docvaklo, že to bude asi úplně skvělý člověk. Když jsme přijeli, tak se to celý potvrdilo. Protože nás uvítal, jestli si něco dáme. Já říkám, hele ne, natočíme to, já vás tady nechci otravovat s Tinou, narodilo se vám mimčo, tak ať máte krev. Ne vůbec, ale tohle. Takže tam se to normálně během lusknutí prstů úplně otočilo. Ale já jsem vlastně rád, že jsem tenhle ten pocit ze Separa měl, než jsem tam jel, protože díky tomu jsem vlastně do toho dílu dal kouzla, který jsou za prvý skvěle vizuální a za druhý jsem je záměrně vybral tak, aby když to přeženu, aby na ně zareagoval i bezemoční kámen třeba, který někde leží. Jo? Protože jsem ten pocit měl, že tam proti mě bude sedět takovýhle člověk a pak jsem vlastně zjistil, že tomu tak není. Já jsem tam udělal, mám za to první kouzlo s kartama. Jo? A tam vlastně asi vznikla vůbec celá ta moje hláška, že každý díl začínám s kartama. Dělal jsem tam kouzlo, který pro mě osobně s kartama jedno z nejlepších, který se snad dá předvést. Vy, co si ho nepamatujete, tak tady ve zkrácené verzi můžete kouknout. Vem si ty karty, prohlídni si je, jestli jsou v pořádku, jestli jsou značený nebo ne. Jsou nové. Vyzerají být nové. Ano, ta nový knížky nebo boty. Tak, zkusíme jenom na rozehřátí balíček karet. Prosím tě, je to rychlý kouzlo, že? Rychle si vytáhni kartu, podívej se na ní, je to jedno. Dobře si ji zapamatuj, máš? Vrátím zpátky. Tak, nesmíš ji zapomenout, máš ji v hlavě, opakuj si ji, jo. Ty uděláš jednu věc, tuhle půlku zamícháš takhle a tuhle půlku zamícháš takhle. Uh-huh. Dobře se dívej. Jedna půlka, druhá půlka. Jdeme na to? No, pojď. Víš, co se stane, když to uděláš takhle správně všechno? Ne. A teď to míchání ještě jako dokončíš. Tak jsou některé karty v tuhle chvíli. Aha. Obrázkem dolů. Aha. Některé jsou samozřejmě obrázkem nahoru. A někde mezi nimi je ještě tvoje karta. Jo? Pamatuj si, nezapomněl jsem. Jasně. Pokusím se udělat něco nemožné. Vezmeš ten balíček karet takhle. Tak. Dej na ní ruku. Soustředí se jenom na svou kartu.
No. Máš? Opravdu? Mm-hmm. Tak povol. Teď se dobře dívej. Vezmeš balíček karet. Roztáhneš ho. On se ti vlastně celý se řadí obrázky. Ty si pičí, kamaráde. Kromě jedné jediné karty. Skvěle, je to ona. Kde jsi? Jak jsi se tam ocitl? Já jsem se tady zjevil, to je takový základ. Jak jsi se tam ocitl, děte? Tohle to kouzlo vymyslel kanadský kouzelník, který teda už nežije, Dai Vernon. Tenhle ten člověk změnil podle mě spoustě kouzelníkům život, protože co se týká karet, tak vymyslel snad miliardu efektů a miliardu věcí s těma kartama. Dokonce vyučoval za svůj život i známý úspěšný kouzelníky. Nebejte jeho, tak spoustu těch efektů neumím ani já. Vymyslel právě tenhle ten efekt, který já jsem udělal v tom díle. Já jsem ho samozřejmě ještě trošku, nechci říct, že vylepšil, ale udělal po svým, tak abych mohl zase dostat tomu svému, že to dělám po každý trošku jinak. A říkal jsem si, že v dnešním díle teda bych vám zkusil ukázat kouzlo s kartama taky, ale problém tady je ten, že kouzlo s kartama tohodle typu, který jsem třeba dělal se Separem, vždycky potřebuje toho daného hosta. V tuhletu chvíli bohužel tady žádného hosta nemám, takže se budu muset smířit s tím, že budete koukat takhle přes monitor, ale i tak si myslím, že by to mohlo klapnout. A zkusíme teď společně úplně jednoduchý kouzlo, teda jednoduchý pro vás, pro mě to bude samozřejmě trošku složitější. Každopádně bude i lehce podobný tomu, co jsem dělal se Separem, akorát s tím rozdílem, že bohužel tady nikdo teď nesedí proti mně, protože standardně by si třeba ty, co sedíš u toho počítače, by si vybral kartu. My to teď musíme udělat tak nějak hromadně, tak vezmeme spodní, ono je to v celku jedno. Je to trojka křížová, dobře se dívejte. Ne, já jsem chtěl využít ten můj kvalitní zvuk, co tu mám, ale koukejte, jo. Vezmete trojku, dáte ji někam do balíčku, někam zhruba do prostě, ono je to fakt jakoby v celku jedno. A pozor, co je ještě zásadnější, ten balíček teď položíte sem, a jako v prvním videu s tím pohárkem, tentokrát budeme luskat, jo, hele. Lusknete jednou a pokud to uděláte správně, tak když lusknete jednou, tak se vám ta trojka přesune zpátky nahoru. Jo. Když lusknete ještě jednou, tak se vám přebarví spodní horní karta z toho balíčku. Jo. Pozor, když lusknete ještě jednou, tak se vám nepřebarví jenom spodní karta, ale kompletně celý balíček se vám přebarví. A když lusknete naposled, tak když říkám celý balíček, myslím, ano, tohle je přesně ten druh kouzel, takový ten vizuální, co mám rád s těma kartama, že tam je taková ta přidaná hodnota, to, že se s těma kartama stane úplně ještě něco, co člověk nečeká. A když teď vzpomínám na ten díl, co tam následovalo, tak po tomhle kouzle bylo to kouzlo s mincema. Jo, to jsem vybral, protože tak samozřejmě rap a Separ tak nějak z toho vyšlo, že by mohl mít rád peníze. A tak jsem vybral tohle kouzlo, bylo to, myslím, to protlačení té mince skrz to tričko. Pokud si už si nepamatujete, co to bylo, tak samozřejmě koukněte na video, dám ho na závěrečnou obrazovku, můžete si ho kliknout a tím pádem zkrátíme tu karanténu ještě o další kus. A poslední kouzlo bylo, to prasknutí té Coca-Coly. Tam vlastně po tomhle kouzle následoval neuvěřitelný boom, protože mi napsalo spousta lidí opravdu ohledně toho, jestli ty kouzla, který dělám, jsou na základě nějakého triku, anebo jestli je to opravdu jako na nějaké vyšší úrovni, jako telekineze a tak dále a tak dále. Já samozřejmě nemůžu k tomuhle říct nic víc. Všem tak nějak do jednoho jsem říkal tu moji oblíbenou větu, protože ne všechny kouzla, který dělám, Revolution of Magic, a i na živých vystoupeních jsou triky, ale samozřejmě ne všechny kouzla, které dělám, jsou kouzla. Takže to, jak to člověk uchopí, to nechám čistě vždycky na něm. A určitě mým úkolem není lidi přesvědčovat, že ty triky jsou kouzla. A zároveň není mým úkolem přesvědčovat lidi, že to třeba triky nejsou. Je to přesně o tom, aby člověk si tam hledal to, co potřebuje. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo a samozřejmě budu extrémně šťastný, když navštívíte antworld.live, kde jsou takovýhle basky. A prosím vás, to je taky zásadní, umístil jsem tam dvě kšiltovky, které jsem vlastoručně vyráběl.
takže jsou to vlastně takový umělecký díla. Je to proto, že artists never die, umělci nikdy neumírají. Říkal jsem si, když už tam takovejhle nápis a logo je, tak by to možná mělo i nést tu samotnou myšlenku. A já si za umělce považuji, proto jsem vytvořil tyhle ty dvě special basky, které jsou opravdu jenom po jednom kuse. Ta cena je malinko vyšší, protože jsem na nich samozřejmě dělal asi na každé 3 nebo 4 dny. Koukněte na ně, když se vám bude líbit, tak ale po nich čapněte, ať nezmizí ještě rychlejc, než se podaří vám na ně kliknout. To je asi všechno ode mě, já se budu těšit u dalšího videa a zatím se mějte krásně. Čau.